Zdravím všechny ve skupině Modřany. Všiml jsem si rozruchu, který způsobily příspěvky v této skupině a rád bych na to reagoval. Chápu, že některým z vás vadí politická reklama. Proto se snažím dávat sem příspěvky, které přímo souvisí s Modřany. Vždyť Chemisova malba není nic politického, naopak se tím propagují Modřany. Koncert Michala Davida na Sofijském náměstí je přece kulturní záležitost, která u nás není denně. Mé vystoupení o povodních v roce 2002, které fatálně postihly Modřany, za politiku opravdu nepovažuji. Rozdávání vody v 36 stupních mi také nepřijde jako politická záležitost. Kdo chce znát můj program, může navštívit mé stránky. Žiju v Modřanech 30 let a jsem zastupitel od roku 1998. Proto chci s vámi diskutovat i tady na Facebooku a na tu diskuzi se těším.